Kam mizí české peníze? Napsal Jan Hrnčíř, čte Karel Sládeček. Kapitola 5. Kam mizí české peníze? Naše země krvácí, a to nikoliv jen v současnosti, ale vlastně již desítky let. Všechny minulé strany od vzniku současné České republiky se zaklínaly, že budou dělat vyrovnané rozpočty, snižovat státní dluh, pracovat na diverzifikaci českého průmyslu, abychom například nebyli tolik závislí jen na výrobě automobilů, což tvoří až 10% našeho hrubého domácího produktu, vytvářet takové zákony a pobídky pro zahraniční investory, aby u nás dlouhodobě zůstávali a platili zde daně a hlavně investovat a investovat. Ale když se ohlédneme zpět, zjišťujeme, že to všechno byla jenom krásná slova, přesněji řečeno lži. A že jejich politici investovali hlavně svůj čas do tvorby zákonů, které jim osobně přinášely zisky. Bývalého místopředsedu ODS Miroslava Macka a jeho slavné vytunelování knižního velkoobchodu v divokých 90. letech, s nímž se dodnes pyšní, jsme již zmínili. Považuji však za šokující, že ještě před 2 roky se zjistilo, že exekutorská komora platí každý měsíc desítky tisíc firmě, kterou vlastní asistent poslance Marka Bendy z ODS. Ano, toho Marka Bendy, který sedí s malou přestávkou v parlamentu již přes 30 let a je předsedou ústavně právního výboru sněmovny, což znamená, že má zcela zásadní vliv na legislativu, která upravuje mimo jiné právě exekuce. Tento ohromující střet zájmů však žádní z našich halasných hlídačů demokracie, tedy hlavních médií, prakticky vůbec nekomentují, nerozvádí, nikdo ze slavných českých investigativců se jím nezabývá, ba naopak jeden z hlavních novinářských bavičů televize Seznam prohlašuje, že dokud je Marek Benda v poslanecké sněmovně, dotud máme demokracii a není divu. Mocná exekutorská lobby, disponující desítkami milionů na svou sebepropagaci, si jakoukoliv kritiku velmi hlídá, což vědí i zcela obyčejní lidé, kteří, když si postěžují třeba na Facebooku na kruté a často nezákonné praktiky soukromých exekutorů, tak bývají často dokonce v řádu minut napadení celou smečkou v uvozovkách diskutérů, kteří je strapňují a vyhrožují jim, přičemž když si dá někdo tu práci a dohledá si, o koho vlastně jde, nalezne u těchto pilných diskutérů přímé vazby na různé konkrétní pracovníky či spolupracovníky exekutorských kanceláří, ke kterým se ještě vrátíme. Brání si své teritorium s vervou skutečných predátorů. Ano, naše země krvácí dnes a denně jako pacient, který by byl 30 let upoután na lůžko, ale namísto toho, aby mu lékaři poskytovali odpovídající léčbu a přicházeli s ověřenými postupy na zlepšení jeho zdravotního stavu, udržují ho záměrně v komatu, přičemž mu dennodenně pouštějí žilou s vervou nějakého středověkého ranhojiče. Žádná z minulých vlád na konci svého vládnutí nedosáhla pozitivní bilance v závorce, jen ta Klausová, končící však jednak s obrovským minusovým HDP a hlavně pak jsme se již v této knize zmínili skrývající dluhy do takzvané konsolidační banky, čímž je jen přesunula na bedra vlád následujících. Konec závorky. Párkrát sice výsledek státního rozpočtu dosáhl kladnějších čísel a z roku na rok došlo i k nepatrnému snížení státního dluhu, to však takové vlády následně celkem rychle smazaly a veselé Českou republiku zadlužovaly dál. Přitom je nutné doplnit, že tak jako peníze umí dělat peníze, tak i dluhy umí generovat další dluhy. Stát má totiž se správou státního dluhu náklady a například jenom úrokové výdaje na obsluhu státního dluhu tvoří desítky miliard ročně. Jen málo kterého z občanů, kteří v naší zemi dlouhodobě žijí
Asi překvapí, že nejvyšší úrokové výdaje na obsluhu státního dluhu vznikly za vlád, v nichž byl ministrem financí člověk bez ekonomického vzdělání, který se rád vydává za nejspořivějšího ministra v České republice, tedy Miroslav Kalousek. Byl to právě on, kdo dotáhl tyto výdaje až na více jak 57 miliard korun ročně. Všem následujícím ministrům se už dařilo tyto výdaje snižovat, i když státní dluh dále rostl. Ale ani dnešní čísla kolem 40 miliard nejsou žádným zázrakem. Co je však pro tuto kapitolu zcela nejzásadnější? Po přečtení těch minulých asi již tušíte, jakým kanálem mizí z České republiky nejvíce českých peněz. Jde o kapitálové výnosy, dividendy a podobně, jež byly vygenerovány na našem území a vyvedeny do zahraničí, a to nejenom firmami, které jsou zjevně zahraniční, ale i skrze jejich zdánlivě ryze české dceřinky, a dost často je vyvádějí z České republiky právě lidé, dávající jinak v médiích na odiv svůj zájem a férovost české politiky a biznisu. Dle analýzy, kterou nechala vypracovat sama současná vláda České republiky před momentální krizí, dochází ke skutečně obrovskému odlivu peněžního kapitálu z České republiky do zahraničí, a to dlouhodobě. Jen prostřednictvím kapitálových výnosů je každoročně z naší země vyvedena neuvěřitelná suma více než 300 miliard korun. Ano, 300 miliard korun ročně. A co mě snad již ani nepřekvapuje, je to fakt, že k významně masovému odlivu peněz dochází dle této analýzy z vodárenských a energetických společností. Právě na něm je nejzřetelněji vidět, kam nás dostal hanebný a často korupcí doprovázený výprodej strategických odvětví a přírodních zdrojů do zahraničních rukou, realizovaný především porevolučními vládami ODS a lidovců. Který normální sedlák by pro boha kdy prodal vlastní studnu na svém pozemku, která je jedinou vodou široko daleko, nějakému cizinci, který by ji trochu opravil, a potom sedlákovi prodával vodu ze studny za zcela absurdní, ba až vyděračské částky? Žádný. Přesto se u nás takto v 90. letech privatizovalo a následky vidíme dodnes nejen v nedostatku a drahotě vody, ale i v tom, že nám kvůli takto hloupým privatizacím zcela zbytečně mizí z republiky peníze. K machinacím z výnosy zahraničních korporací napomáhá i náš daňový systém, po celá dlouhá léta pokřivovaný všemožnými výjimkami, které umožňuje zdaňovat většinu výnosů dceřiných firem v tuzemsku u jejich matek v zahraničí, jak jsem se o tom zmínil již dříve v části o českých pivovarech na příkladu japonského koncernu Asahi, který takto v letech 2016 až 2019 vyvedl z plzeňského prazdroje do zahraničí 11 miliard korun. Neustále vytváříme daňové výhody pro ryze zahraniční firmy, které nás ovšem ve chvíli, kdy jim tyto výhody skončí, okamžitě opustí. Krom toho má řada původně českých firem sídlo v jiných státech Evropské unie, kde platí zpravidla nižší daně ze zisku, v České republice 15%. A ano, mluvíme o státech Evropské unie, nikoliv o kdysi vyhlášených daňových rájích, jako bývaly třeba Bahamy, na kterých se dodnes skrývá před trestním stíháním s miliardami vytunelovanými během kuponové privatizace z takzvaných harvardských fondů Viktor Kožený. V průběhu let se přece jen do jisté, byť zatím stále nedostatečné míry, stížilo dříve zcela volné plynutí nezdaněných peněz do těchto zemí a částky, které jsou do nich převáděny z tuzemských bank, jsou již zatíženy poměrně velkými poplatky.
ale i v rámci Evropské unie, která se přitom zaklíná rovností všech zemí, stále máme tolerované daňové ráje, které si o to, aby v nich velké firmy své zisky optimalizovaly, přímo říkají. Zvláště oblíbené je Nizozemsko, Malta, Lucembursko nebo Kypr. Mezi podniky, které vyvádějí zisk, ať již po či častěji před zdaněním, patří i tak obrovské firmy jako třeba PPF, Penta, JAT Finance nebo Seznam.cz. U posledně jmenovaného je to zvláště pikantní, neboť takzvaní investigativci a různí novinářští baviči v jeho médiích pravidelně skandalizují vybrané politiky z české scény, a to zvláště ty, kteří začnou používat výrazy jako národní zájmy, ale přitom jim naše země nestojí ani za to, aby v ní platili daně. Jen loni Seznam vyplatil své mateřské společnosti vlastněné jeho zakladatelem Ivo Lukačovičem dividendu 567 milionů korun. Peníze odešly na Kypr, přičemž pokud by je její majitel, jehož média mají tak velký zájem o slušnost české politiky, zdanil v České republice, získala by hned 85 milionů korun navíc. Ale takováto daňová optimalizace je zatím bohužel naprosto legální. Sám jsem se v tomto směru snažil o nápravu. V aktuálním volebním období jsem například předložil novelu zákona o dani z příjmu, která by zrušila výjimku pro zahraniční vlastníky tuzemských firem s podílem vyšším jak 10%, kteří zde daň z dividend platit nemusí, což prosadila Špidlova vláda ČSSD na nátlak Evropské unie. To by zamezilo vyvádění kapitálu z České republiky prostřednictvím nezdaněných dividend. Ale můj návrh byl ostatními stranami odsouván tak dlouho, a že již jasné, že se do konce volebního období neprojedná. Dvojí zdanění, v závorce daň z příjmu právnických osob a poté daň z příjmu na úrovni vlastníka společnosti, tak dopadá pouze na tuzemské firmy a jejich tuzemské vlastníky. Přitom zákon o jednotném inkasním místě, připravený ještě vládou pana Nečase, měl toto dvojí zdanění odstranit a ulevit tak tuzemským majitelům firem, současnou vládou však byl tento návrh zrušen. Stát, který nečinně přihlíží masovému úniku peněz do zahraničí nebo s ním dokonce ještě pomáhá, nemůže dlouhodobě udržet ani stabilní veřejné finance, ani dosáhnout stabilního a výrazného hospodářského růstu, který by umožnil splácet dluhy a investovat do budoucnosti. Problematika odlivu zisku z české ekonomiky je dle mého názoru zcela prvořadé aktuální politické a ekonomické téma a je potřeba mu věnovat dostatečnou pozornost s důrazem na možný budoucí vývoj naší ekonomiky. Jenomže na současné politické scéně není prostor či snaha čelit tomuto problému opatřeními, které by nepůsobily chaoticky, populisticky a pouze krátkodobě, ale byly především dlouhodobého charakteru, jež by vedly do budoucna ke stabilní společnosti v nejen ekonomickém směru. Drancování naší země však jede stále dál na plné obrátky. A v posledních 10 letech dokonce odliv kapitálu dramaticky převyšuje příliv zahraničních investic, jejichž objem v současnosti nejen nepokrývá odliv, ale dokonce dnes oproti dlouhodobému průměru klesá. Jenomže takto masivní odliv financí ze země odpovídá spíše nějakým asijským nebo africkým rozvojovým zemím, ale rozhodně ne středoevropskému průmyslově vyspělému státu. O tom, jak dopadly mnohé regiony, například v Latinské Americe, Africe či Asii, které nebyly schopné využít růst hrubého domácího produktu k investování a nedokázali udržet a zdanit momentálně třeba i hodně vysoké zisky v zemi, jsme již mluvili v kapitole Co jsou dobré investice.
Nejhorší však je, že peníze, které v současnosti z České republiky mizí, jsou pro nás jednoznačně jednou provždy ušlými zdroji, již nikdy pro nás nebudou pracovat. Vyvádění těchto zisků znamená významnou část hrubého domácího produktu, již není možno v Česku dát ani do úspor, splátek dluhů či zvyšování důchodů, ale ani investovat. Tak značný odliv zisků je pro další rozvoj české ekonomiky skutečně riskantní, a to nikoliv jen z dlouhodobého hlediska, ale již v perspektivě nejbližších několika let. Tyto prostředky u nás velice potřebujeme právě dnes, kdy musíme revitalizovat, modernizovat, digitalizovat a zefektivňovat průmysl i státní správu, podporovat vývoj nových technologií, robotizaci a podobně. Všechny skutečně vyspělé země již zažívají či se intenzivně připravují na takzvanou čtvrtou průmyslovou revoluci, která zásadním způsobem změní samotnou podstatu moderního průmyslu, obchodu, přepravy zboží, energetiky a vůbec celé ekonomicko-sociální struktury jednotlivých států. Čtvrtá průmyslová revoluce znamená například vznik takzvaných chytrých továren, v nichž různé počítačové a robotické systémy přeberou od lidských pracovníků stereotypní pracovní postupy. To samozřejmě přinese i prudké proměny pracovního trhu, a pokud nezajistíme vznik nových pracovních míst, můžeme se potýkat s vlnou nové nezaměstnanosti s do té doby nepoznanou strukturou a nečekanou mírou. Rekvalifikace již nebudou tak jednoduché jako v minulosti, neboť již nepůjde jen o přeučení se na jiný manuální pracovní postup, ale nová rekvalifikace bude vyžadovat hlavně intelektuální zvládnutí programovacích jazyků a logických myšlenkových postupů, které budou obdobně časově náročné, jako je třeba pro mládež učení se matematiky na úrovni 2. stupně základní školy či dokonce střední školy. Na takovouto výzvu celoživotního vzdělávání ovšem musí být naše děti připravovány na základních školách už v současnosti. Jenomže naše školství místo těchto podstatných věcí řeší spíše otázky inkluze handicapovaných, které by bylo možné řešit jinými a rozumnějšími způsoby, místo toho, aby řešilo otázky rozvoje dětí talentovaných a především u všech dětí, širokého a přizpůsobivého základu schopností učit se novým věcem a kreativně pracovat s informacemi v oborech exaktních, tedy týkajících se nových technologií, exaktních a přírodních věd a programování. Ku podivu, jak jsem zjistil, většina lidí a dokonce i momentálních rodičů dětí ve školním věku vůbec neví o tom, že za vlády ČSSD a její ministryně školství Petry Buzkové v letech 2002 až 2006 byla provedena téměř v tichosti jedna ze zcela nejzásadnějších reforem našeho školství, možná dokonce až od dob Marie Terezie. Byly totiž prakticky zrušeny státní osnovy a stát je nahradil jen velmi obecnými, takzvaně rámcovými vzdělávacími programy. Rozhodování o tom, co konkrétně se bude na školách vyučovat, bylo doslova vhozeno na bedra učitelů jednotlivých předmětů, kteří vytvářejí takzvaný školní vzdělávací plán, který konzultují většinou s jedním kolegou a pak ho předkládají ke schválení řediteli. A k čemu došlo? Samozřejmě k tomu, že jen menšina skutečných moderních a kreativních učitelů, kteří se o své vůli a nezřídka ve volném čase ve svém předmětu sami neustále vzdělávají, vytvořila skutečně zajímavé, užitečné a což není nedůležité i pro děti atraktivní a zábavné plány výuky, které žáky mohou skutečně připravit na výzvy 21. století. Ale co ti ostatní? Školství je bezesporu jedna z nejkonzervativnějších institucí na světě. Tak tomu vždy bylo a je, vyplývá to prostě z jeho historické podstaty.
ale právě proto většina běžných učitelů při vytváření školních vzdělávacích plánů nepřišla s ničím novým a kreativním, ale jen vyplnila příslušné kolonky obsahem, na který byla zvyklá. Zkrátka řečeno, něco do těch papírů napsali, aby se nakrmil úřednický šiml, zatímco vlastní obsah výuky se nestal o nic praktičtějším, zábavnějším ani modernějším, učí stále tak, jak byli zvyklí před 20, 30, ale bohužel i 40 lety. V plné nahotě se tento problém ukázal v době tzv. Pandemie, kdy se dle mého názoru zcela zbytečně uzavřelo na mnoho měsíců prakticky celé české školství. I když šlo o hloupý krok, který žádnému šíření nemoci ani úmrtím nezabránil, projevilo se v tento okamžik, kolik učitelů ještě v roce 2020 neovládá v podstatě ani základní práci s počítačem, natož aby takové znalosti dokázali předávat aktivně svým žákům. Nic proti českým učitelům, nemyslím si, že by jejich úroveň jakožto jednotlivců byla nějak horší než kdekoliv jinde na světě. Ale tím, že se zde za vlády ČSSD prosadil jakýsi ultraliberální systém, kdy vše bylo necháno jen na nich, zbavilo se ministerstvo zodpovědnosti za rozvoj českého školství a to je stejné, jako kdybyste najednou třeba i zkušeného vodáka, který však desítky let jezdí jenom po většinou klidné a mírně proudící Berounce, vystrčili bez varování do prudkých a balvany osázených peřejí řeky Vydra. Česká republika by měla co nejdříve své příliš obecné rámcové vzdělávací programy zpřesnit, naplnit skutečným obsahem a pro většinu učitelů vytvořit vzorové osnovy. Přičemž to nijak nemusí bránit kreativnosti a samostatnosti těch nejlepších učitelů, takové by mělo ministerstvo naopak přizvat ke spolupráci a jejich aktivitu nad rámec běžné práce ocenit například nějakými zvláštními vyznamenáními, nejlépe spojenými i s nějakými finančními cenami. A v této souvislosti si neodpustím ani poznámku, že ačkoliv zde pochopitelně mluvíme hlavně o zvýšení úrovně v oblastech týkajících se informatiky, ekonomie a exaktních a přírodních věd, osobně bych přivítal i větší důraz na výuku toho, co je národní, české, moravské, co je to tradice a samozřejmě všemi předměty by se měla prolínat i konkrétní praxe. Vědomí o tom, co jsou to peníze, co je to dobrá investice, zkrátka obecná finanční gramotnost, by pak mělo být základem vzdělání již na 2. stupni všech základních škol. Takovéto investice do vzdělání se nám začnou vracet již hned v následujících desetiletích právě v růstu HDP a bez nich můžeme skončit jako země se spoustou robotických montoven a miliony nerekvalifikovatelných nezaměstnaných. Když jsme se již dostali k nezaměstnanosti, rád bych se i na ní podíval trochu podrobněji. A začnu snad trochu neočekávaně u zaměstnávání zahraničních pracovníků. Jenomže i to je kanál, kudy nám mizí české peníze. Abych nebyl podezříván z nějaké xenofobie, zmíním však hned zpočátku jeden velmi pozitivní příklad. Setkal jsem se kdysi v jedné firmě s Rusem, říkejme mu třeba Sergej, který přišel do České republiky již v půlce 90. let. V té době po rozpadu Sovětského svazu Rusko zažívalo zcela zoufalou ekonomickou situaci. Zrušení Varšavské smlouvy a RVHP totiž pro něj znamenalo i faktické zrušení až desítek tisíc všemožných kontraktů na obchodní dodávky či výměnu zboží s desítkami států, jež byly pro Rusko v minulosti velmi výhodné, neboť měly často až vazalský charakter. Navíc se mnohé z těchto států začaly vůči Rusku vymezovat vyloženě nepřátelsky, začaly vymáhat tvrdě často oprávněné dluhy,
Do Ruska se vrátili desítky tisíc zahraničních vojáků, kteří neměli žádnou praktickou kvalifikaci. V Rusku nebylo obvyklé, aby se dával odklad nástupu na povinnou vojenskou službu z důvodu studia na vysoké škole, takže mnozí z vojáků měli jen ruský ekvivalent naší střední školy a systém, který se tam začal zavádět za prezidenta Jelcina, byl opravdu divokým, neregulovaným kapitalismem s obrovským prostorem pro korupci. Rusko se propadalo do hluboké hospodářské recese, která trvala až do roku 1999. Průměrné důchody byly pod hranicí chudoby a totéž platilo pro většinu pracovníků v kultuře. Sergej byl herec menšího divadla v Sankt Petěrburgu, za komunismu nazývaného Leningrad, v Česku historicky jako Petrohrad, a jeho žena hrála ve filharmonii na harfu. Měli 2letou dceru a protože oba pobírali jenom státní plat, ocitli se i oni na hranici bídy. Nakonec se rozhodli pro odchod do České republiky, kterou oba znali z divadelních a hudebních hostování. Nesnažili se ovšem o nějaký politický azyl a neusilovali ani o sehnání si místa v umělecké sféře, která na tom ostatně v 90. letech ani v České republice nebyla nějak skvěle. Sergej se místo toho naučil počítačovou grafiku, od příbuzných si vypůjčili jejich poslední peníze a do České republiky se dostali tak, že si zde Sergej oficiálně založil firmu. Zatímco Sergej již začal pracovat, jeho žena se během péče o malou holčičku naučila česky, seznámila se s českými zákony, zvládla místní podvojné účetnictví a začala pracovat jako účetní. Oba pracovali velmi tvrdě, Sergej často i více jak 16 hodin denně, přičemž od prvního dne si v České republice platili zdravotní a sociální zabezpečení a všechny daně. Brzo splatili dluh u příbuzných a doufali, že po 5 letech takto poctivého pobytu dosáhnou českého občanství. Ale tehdy docházelo k takovým legislativním změnám, že jim nakonec získání občanství trvalo téměř 10 let. Přesto na Českou republiku nikdy nezanevřeli. Sergej již na přelomu tisíciletí dokázal už i jakž takž časově běžně náročnou práci vydělat až 3násobek průměrné mzdy, spolu s platem své ženy dosáhli na hypotéku, koupili si zde byt, jejich dcera zde úspěšně absolvovala všechny školy až po vysokou, přičemž jí zde platili celou řadu kroužků a dnes jsou všichni nejen našimi plnoprávnými občany, kteří přispívají státu každý měsíc na daních desítkami tisíc korun, ale jsou i občany důstojnými, kteří nikdy nežádali náš stát ani o korunu na nějakých sociálních dávkách, nestáli nás dodnes ani korunu, naopak naší ekonomice v mnohém prospěli a až půjdou za nějakých 10 let do důchodu, nejen, že si ho budou užívat s vědomím, že si ho zaslouží, ale míní ho také utrácet v Česku po boku své stejně tak pracující dcery a snad i vnuků. Takovíto pracovníci jsou pro každou zemi na světě přínosem. Takovýchto lidí si můžeme opravdu vážit a je jedno, zda jde o Rusa, Ukrajince, Itala či Francouze, a nemyslete si, znám i Italy a Francouze, kteří v Čechách podnikají, platí daně a líbí se jim tu tolik, že tu plánují zůstat i v penzi. Oproti tomu zde máme doslova armádu gastarbeiterů, především z Ukrajiny, jejichž přínos pro naší zemi je takřka nulový. Jde hlavně o všemožné takzvané agenturní pracovníky, kteří sem byli dovezeni na vykonávání různých krátkodobých prací. Současný premiér ještě před pár lety prohlásil, že jejich příliv vítá, protože v Česku jsou statisíce volných míst, na které není dostatek českých zájemců, takže tito gastarbeitři mohou pracovat pro českou ekonomiku. Když toto jeho prohlášení vyvolalo ve veřejnosti oprávněný odpor, jak je jeho zvykem, rychle z něj vycouval a nyní, jak je také jeho zvykem, k této problematice mlčí a dělá, jako by neexistovala.
Jenomže pracují tito zahraniční dělníci skutečně pro naši ekonomiku a opravdu jsou pro ní nenahraditelní? Jeden můj kolega, který měl dříve práci již od 6 od rána a navykl si na brzké vstávání natolik, že dodnes vstává v 5 hodin ráno, sice dnes již nemusí jet ihned do práce, ale využívá tohoto času k tomu, aby si ještě před 6 hodinou raní zaběhal. Běhá několika kilometrovou trasu kolem brownfieldu, kde dříve byly nějaké sklady a později už jen zarůstající černá skládka, jenž je jen kousek od stanice metra, vzdálené 7 minut jízdy od centra. Na pozemcích je plánovaná nová zástavba, ale zatím je tam jenom tráva, keře a pár nízkých stromů. Vyprávěl mi, že od jara až do podzimu, když je dostatečně teplo, aby se už či ještě dalo nocovat, jak se říká, pod širákem, potkává tam v tuto hodinu ukrajinské dělníky, kteří na brownfieldu přespávají a touto dobou vstávají, aby se vydali do práce. Své spacáky a různé věci, které nemají takovou cenu, aby jim je někdo ukradl, dají pod keře, pokryjí igelity, zatíží kameny a vrací se k ním až v noci. Protože Ukrajinci, stejně jako tento můj kolega, umí dobře rusky, dal se s nimi jednou do řeči na zastávce, kde čekali na cestu do práce. Vzhledem k tomu, že ho tam vídali pravidelně, nebyli nějak zvlášť nedůvěřiví a podělili se s ním o to, jak tu žijí. Agentura, která jim zde sehnala práci, dostávala za každého z nich nějakou částku od firem, které si je pronajímaly na různé nekvalifikované dělnické práce. Z jejich minimální mzdy si pak museli sami uhradit náklady na cestu, což jim většinou spolklo až 1,5 měsíční výdělek, přičemž vzhledem k tomu, že na oficiální zaměstnaneckou kartu se v České republice čeká několik měsíců, používali krátkodobá víza, kvůli nímž se museli jednou za 3 měsíce vrátit na otočku zpět na Ukrajinu. Těchto cest využívali hlavně k tomu, aby si odtamtud přivezli zavařovačky s naloženým masem a zeleninou a nějakou tu samohonku, takže v Čechách utráceli prakticky jenom za chleba, či když už jim došel za nejlevnější alkohol v supermarketu, který pak popíjeli na lavičkách u metra, než bylo čas jít nocovat. Vše, co mohli ušetřit, ušetřili a přivezli svým rodinám v zahraničí, které tam tyto peníze utratili za běžné životní náklady a nezřídka na nich byli zcela závislé. Jejich život v naší zemi je naprosto nedůstojný moderního člověka, vyprávěl kolega, který se schválně vydal prohlédnout si brownfield blíže. Podle různých zatížených spacáků, improvizovaných stanů a podobně odhadl počet gastarbajterů, kteří na této ploše zhruba 2 čtverečních kilometrů nocovali, na 60 až 80 osob. Celé okolí bylo, jak říkal, samozřejmě notně cítit, protože pokud na někoho v noci přišla potřeba, nemohl se pochopitelně ve tmě vydávat někam do města, které, jak víme, stejně téměř žádnými veřejnými záchody nedisponuje, a ty, co jsou v metru, zcela nepochopitelně zavírají už 2 až 3 hodiny před ukončením jeho provozu. Chudinský slum 80 gastarbajterů přímo v Praze, vzdálený jenom 3,5 kilometru od úřadu vlády České republiky. Z takového gastarbajtera má česká ekonomika jen naprosté minimum, k obratu v místních obchodech přispívá méně než český důchodce s minimálním důchodem, za to vyváží ze země nezřídka hotové peníze, které zde mohly pracovat, k tomu jejich minimální zdravotní pojištění sotva pokryje běžné náklady našeho zdravotnictví, spojené s ošetřováním jejich běžných pracovních úrazů, které jsou v dělnických profesích pochopitelně častější než třeba v IT. Jistě, jejich práce sice generuje nějaký zisk jejich zaměstnavatelům, ale ten jde jednak z části agenturám, které jsou často již ze své podstaty napojené na státy, odkud k nám tyto lidi přivážejí,
přičemž z logiky věci vyplývá i to, že své zisky budou investovat spíše tam než tady, potřebují hlavně oslovovat individuální pracovníky v zemích, odkud je k nám vozí, a u toho zbytku se opět často jedná o firmy, které buď zisk daní jinde, nebo ho z Česka vyvádějí pryč. Přitom vůbec nejde o malá čísla. Dle údajů Českého statistického úřadu z ledna 2021 u nás v roce 2019 pracovalo až 621 900 lidí z ciziny. Ano, plných 14,7% z celkového počtu 4,23 milionů zaměstnanců. A každý třetí cizinec pracoval v Česku na pomocných a nekvalifikovaných pozicích. Kromě toho jen podle konkrétních záchytů pracovalo v roce 2019 v České republice až 3800 cizinců zcela protizákonně. Jejich počet hlavně ze zemí mimo Evropskou unii se meziročně zvýšil o téměř 100%. A podle zprávy o potírání nelegálního zaměstnávání Ministerstva práce a sociálních věcí za rok 2018 byly 4/5 z nich Ukrajinci. To je ovšem jenom vrcholek ledovce, protože ve skutečnosti se dá počet zahraničních pracovníků, kteří zde pracují zcela načerno, odhadnout na několikanásobek. Jestliže bychom zcela přehnaně optimisticky počítali, že jenom polovina z legálně zaměstnávaných cizinců odvádí do svého domova jenom polovinu čisté minimální mzdy, a stejně optimistickým odhadem se řídili u oficiálního čísla v uvozovkách černých pracovníků, dojdeme k fantastické sumě 17 miliard 366 milionů 646 tisíc korun. Ano, i při nejoptimističtějších odhadech nám skrze zaměstnávání cizinců mizí v zahraničí více jak 17 miliard korun ročně. Přičemž počet nezaměstnaných vedených v evidenci úřadu práce, tedy občanů České republiky, byl ve stejné době 215 500, z toho 100 832 dlouhodobě nezaměstnaných. Mějme však na paměti, že toto číslo české nezaměstnanosti znamená jenom osoby, které jsou evidovány jako uchazeči o zaměstnání, zatímco skutečný počet osob, které v České republice nepracují, činí až násobky tohoto čísla. Jde o osoby, které buď pracují dlouhodobě zcela načerno, či vůbec o práci nestojí a využívají různých přídavků na děti a všemožných podpor, ať již ze státních či charitativních zdrojů tak, že si z toho nakonec každý měsíc poskládají dostatečnou částku na přežívání, či spíše přiživování se na příliš štědrých systémech moderní sociálně starostlivé společnosti. Podobně, jako jsme v kapitole Co jsou dobré investice psali, že moudří politici by měli vytvořit takové systémy a podporovat takové projekty, které umožní dostat se k sobě skupinám občanů, kteří potřebují pomoc, a občanům, kteří tuto pomoc poskytovat chtějí, musíme nyní prohlásit, že stejně tak je nutné dostat práci k lidem, kteří ji chtějí. Ale nejenom k nim. Propojit pružnými, efektivními a aktivními úřady práce zájemce o zaměstnání s pracovními místy je samozřejmě základ. Ale zároveň si musíme uvědomit, že opravdu nejsme tak bohatí, abychom si mohli dovolit z různých sociálních programů živit armádu lidí, kteří zájem o práci jenom předstírají, ale ve skutečnosti se již štítí, nikdy pořádně nepracovali a nikdy to ani nemají v úmyslu. Zvláště v současnosti, kdy se Česká republika nachází v situaci gigantického schodku státního rozpočtu, proto považuji za naprosto nezbytnou novelu zákona o pomoci v hmotné nouzi, jenž by zabránila podpoře nepřizpůsobivých osob a všech těch, kteří systém sociálních dávek neoprávněně zneužívají, a to hlavně na úkor slušných lidí. Je třeba ukončit zneužívání dávek nepřizpůsobivými a díky tomu získat pro stát další finance na podporu lidí, kteří se dostanou do nějaké skutečné nouze bez vlastního zavinění, mezi něž patří ti,
kteří se podílí na řádné výchově dětí, ohrožené skupiny seniorů i zdravotně postižení lidé. Tyto všechny skupiny občanů si zaslouží pomoc státu, aby mohli vést plnohodnotný život. Ale těm, kteří chtějí na státu jenom bezpracně parazitovat, je třeba říci jasné ne. Nevyhýbal bych se dokonce ve směru k těmto lidem i určitým restriktivním opatřením, jež by je k práci prostě přinutili. Stejně jako se u lidí, kteří jsou dlouhodobě bez práce, určité pracovní a sociální návyky vytrácejí, je možné u nich tyto návyky opět vytvořit. Nesmíme však tyto záležitosti podceňovat. Dojímat se nad smutným osudem dětí, jejichž rodiče zneužívají dávek, které měly sloužit těmto dětem právě k jejich zrovnoprávnění s ostatními, je sice v pořádku, ale není možné zůstávat jenom u dojetí a u charity. Je třeba dosáhnout toho, aby jejich rodiče dávky nezneužívali a bude-li třeba i prostřednictvím restrikcí. Stejně tak, jako odsuzujeme sexuální zneužívání dětí a postihujeme jejich pachatele tvrdými tresty, měli bychom podobně postihovat i sociální zneužívání dětí a mládeže. Vezme-li rodič příspěvky, které byly určeny na zajištění stravy, ošacení, hraček, školních pomůcek a dalších věcí nutných pro zdravý psychosociální vývoj dítěte a nakoupí si za ně alkohol, cigarety či dokonce drogy, měl by být potrestán stejně jako ten, kdo dítě zneužije sexuálně, obojí vytváří dlouhodobé, ba celoživotní trauma, obé těžce poškozuje psychiku i další vývoj dítěte a obé vede k tomu, že nezřídka z takovéto dětské oběti v dospělosti vyrůstá asociální jedinec, který se stává pachatelem obdobných činů, ať již jsou zaměřeny proti jeho vlastní rodině či proti jiným spoluobčanům. Na závěr tohoto úseku o zahraničních pracovnících, českých nezaměstnaných a různých nepřizpůsobivých bych opět rád nabídl jedno zcela konkrétní řešení. Podobně jako můžeme podmiňovat u developerů výstavbu nových obytných čtvrtí třeba výstavbou školy, můžeme například konkrétní pobídky pro investory, jež u nás chtějí vystavět třeba velké centrální sklady, jako například Amazon, podmínit tím, že přednostně budou zaměstnávat české občany, že budou aktivně spolupracovat s úřady práce a že po agenturních pracovnících ze zahraničí sáhnou až ve chvíli, kdy patřičná pracovní síla na českém trhu skutečně nebude k dispozici. Již jsem se v této knize zmínil o tom, že institut soukromých exekutorů považuji za nemravný a že se domnívám, že v moderní společnosti nemá místo. To však vůbec neznamená, že bych nějak fandil neplatičům. Samozřejmě, že dluhy se mají platit, že se mají platit i s úrokem a že pokud dlužník nemá hotovost, ale vlastní nějaký majetek, je v pořádku uhradit jeho dluh z prodeje tohoto majetku. Zákon by měl ovšem umět rozlišovat mezi za prvé poskytováním půjčky jako běžné rodinné, přátelské, sousedské, zkrátka občanské výpomoci. Za druhé bankovními a spotřebitelskými úvěry poskytovanými za rozumných a obvyklých podmínek s přiměřenou mírou zisku. Za třetí různými pokutami, ať již od orgánů státních či obecních, v závorce typicky například jízda na černo v městské hromadné dopravě. Konec závorky. A za čtvrté, a to především, mezi půjčkami s naprosto nepřiměřeně vysokým úrokem, jaké vždy v historii byly nazývány prostě lichvou. Netrvám na tom, aby bylo pevně stanovené procento, nad které se nesmí jít, protože jsem si vědom toho, že pak se takovéto typy půjček přesunou do takzvané černé ekonomiky a nejenže nad nimi stát ztratí kontrolu, ale mohou vést i k nárůstu specifické trestné činnosti spojené s vymáháním takovýchto dluhů vzniklých v černé zóně. Navíc si docela dobře dokážu představit, že někdo,
komu se například z nějakých objektivních důvodů krátkodobě nedostává peněz, ale kdo si je jistý, že v horizontu několika týdnů mu nějaké výdělky přijdou, může využít i rychlé půjčky s ročním úrokem ve výši mnoha desítek procent. Jde ovšem o to, že si třeba vypůjčí na měsíc 10 000, příští měsíc vrátí 15, ale nepřijde tak třeba o nějaké penále, které by jinak musel zaplatit. Využije tedy čtvrté námi jmenované možnosti. Jenomže zákon by měl být schopen v tomto případě upravit podmínky v tom směru, že ten, kdo poskytuje takto vysoce úročené půjčky a dosahuje tedy i nesmírně vysokých zisků, musí nést také zvýšená rizika. A v případě, že dlužník není z objektivních důvodů schopen tak obrovské úroky splácet, neměl by být připraven exekutory doslova o všechno a vržen do celoživotní dluhové pasti, ale mělo by mu být umožněno oddlužení. Institut oddlužení již v našich zákonech máme, ovšem bez tohoto podstatného rozlišení, v němž by věřitelé byli rozrůzněni a definováni právě podle povahy své půjčky, a firmy, které mají lichvářské úroky, by v případě oddlužení byly těmi, které o většinu či dokonce o všechny úroky přijdou, zatímco drobní občanští věřitelé by měli být uspokojeni v plné výši a přednostně. Je to systém, který by donutil takovéto poskytovatele nadstandardně vysoce úročených půjček více zkoumat majetkové poměry žadatele o půjčku a poskytnout mu jenom takovou půjčku, kterou skutečně může splatit. Zároveň by tento systém vedl ke zjednodušení celého exekučního řízení a soukromí exekutoři by se tak stali ještě více nadbyteční než dnes, protože, jak všichni víme, exekutoři a právníci pracující na vymáhání dluhů vzniklých nejen před exekucí, ale právě a jenom v důsledku exekuce zatěžují dnes náš právní systém úplně stejně, ne-li více, než kdyby neexistovali. V České republice dnes máme přes 720 000 občanů z více jak 4,5 miliony exekucí. To je naprosto nenormální stav, který svědčí o tom, že zákon o soukromých exekutorech nevedl k ničemu dobrému a že moc nepomůžou ani jeho všemožné novely. Je třeba vrátit se opět k exekutorům výlučně státním, soudním, kteří krom jiného nebudou moci okrádat nejen dlužníky, ale ani zpronevěřovat prostředky věřitelů, jichž už soukromí exekutoři zpronevěřili stovky milionů, o různých podivných machinacích s majetkem dlužníků, prodávaných hluboce pod cenou různým spřáteleným mafiózům ani nemluvě. Důležitým faktem a hlavní věcí, proč i exekutoři patří právě do této kapitoly, je pak to, že řada firem, které dosahují obrovských zisků právě na takovýchto lichvářských úrocích, případně přicházejí prostřednictvím nezřídka zmanipulovaných exekucí levně k mnohem cennějším majetkům, vyvádí tyto své zisky opět do zahraničí, a jediné, co nám tu po nich zůstane, jsou lidé na mizině, kteří nejsou motivováni k práci, protože cokoliv vydělají nad nějaké životní minimum je jim zabaveno, a pár exekutorů a právníků, kteří dokáží vydělat na pár tisících dluhů pěkných pár desítek tisíc do vlastní kapsy. I když poslední kapitola této knihy zřejmě nebyla pro nikoho příliš příjemným čtením, přesto doufám, že kniha jako celek vám přinesla nejen poučení o celé problematice, kam a proč mizí české peníze, ale přispěla i pochopení některých mých názorů a postojů a hlavně, že vám ozřejmila to, co považuji za nejdůležitější. Přestože minulé politické reprezentace z naší země udělali těžce nemocného pacienta, stále ještě máme možnost ji relativně brzo uzdravit, troufám si dokonce tvrdit, že je to možné i v řadu let, nejen desetiletí.
K tomu je však třeba si zvolit takové politiky, kteří budou mít odvahu zastavit nejen zadlužování země, ale rozumnou kombinací pobídek, investic, spravedlivých zdanění a bude-li to nutné i restrikcí dosáhnout co nejrychlejšího splácení státního dluhu, který však nebudeme splácet z peněz určených důchodcům ani zvyšováním daní poctivě pracujícím běžným občanům, ale z peněz, jež získáme komplexním zajištěním vysokého a trvalého hospodářského růstu. Věřím, že takové politiky v Čechách i na Moravě máme a že již brzo dostanou možnost schválit zákony, které nám to umožní, v první řadě pak takové, jež ucpou všechny díry, jimiž z naší krásné lodi zvané Česká republika mizí české peníze.